Nepodceňujte pravidelnou kontrolu komína. V hlavě rodí stále více cizinek. Právě startují vaše regionální zprávy a já vás vítám u jejich sledování. Topná sezóna pomalu ale jistě začíná a s tím souvisí i problematika čištění komínu. Po loňské sezóně může být komín zanesený, proto není od věci nechat si ho od odborníka zkontrolovat. To je důležité zejména kvůli bezpečnosti, protože pokud není komín čistý, mohou chytnout usazené saze přímo v komíně a vzniknout požár. Doporučuje se tedy nechat komín prohlédnout každý rok. Komínníci však mají i tu zkušenost, že lidé nechávají zkontrolovat komín třeba až po 25 letech. Pro televizi R1 Martina Brožová. Stále více cizinek rodí v jihlavské porodnici. Vedení porodnice se proto rozhodlo těmto ženám pomoci a připravilo pro ně informační brožuru. Tam najdou odpovědi na nejčastější otázky, které je mohou zajímat. Jedná se zejména o mladé Vietnamky, kterých v Česku stále přibývá. Nastávající maminky se tak mohou ve svém rodném jazyce například dozvědět, kdy vyrazit do porodnice, co si sebou zabalit a také v brožurce najdou potřebné kontakty. Projekt byl spolufinancován z prostředků Evropského fondu pro integraci státních příslušníků třetích zemí. Pro televizi R1 Martina Brožová. Minuty regionu jsou u konce. Mějte se krásně a na viděnou příště. Formbeton Praha je výrobce vymývané dlažby, plotových tvarnic a designových schodišť z prefabrikovaného vymývaného přírodního kamene. V nabídce firmy je vymývaná dlažba vhodná pro pěší zóny, terasy a výroba bazénových lemů. V sortimentu naleznete také prefabrikované vymývané schodnice, vyráběné na zakázku dle požadavku zákazníka. Formbeton nyní nabízí také přírodní kámen z bulharské ruly pro obklady a dlažby. Také dlaždice pro pojezdové komunikace osobních vozů a vymývané květináče. Ukázky realizací a kompletní nabídku výrobků naleznete na internetových stránkách www.formbeton.net. Soulad vašich představ s přírodou, to je Formbeton Praha. Zemák. Rozumně uložená měna. TV program zdarma na 14 dní a k tomu osmisměrky, křížovky, recepty a horoskopy. Objednejte si předplatné a na čtvrt roku jej obdržíte zdarma. TV program zdarma obsahuje až 60 křížovek a osmisměrek. Časopis najdete v trafikách, na benzínkách a na poštách. Chcete udělat ze své lodžie zimní zahradu a místo pro odpočinek? Optimi nabízí finský systém zasklení, který přináší mnoho výhod. Zateplení přilehlé místnosti, ochranu proti hluku a prachu, dešti, sněhu, ptactvu i zlodějům. Systém včetně montáže za jediný den dodává firma Optimi. Kvalitní obklady a dlažby známých italských, španělských, portugalských a mnoho dalších světově známých výrobců dodá firma Obklady a dlažby Vilímek. Najdete u nás výrobky jak s klasickým designem, tak i moderní v různých barevných kreacích. Navštivte naši prodejnu v Českých Budějovicích. Mezi naše další služby patří rozvoz zboží, tvorba grafických návrhů, odborné poradenství, zaslání elektronických katalogů, zasílání aktuálních informací o cenově zvýhodněném zboží. Bližší informace o sortimentu získáte na našich internetových stránkách www.obkladyvilimek.cz nebo na telefonu 776 744 063. Podpořit nás též můžete na Facebooku, Pinterestu a YouTube. Chystáte se malovat nebo natírat? I pro vás jsou tu prodejny sítě Dům barev, které nabízejí komplexní sortiment barev, laků, ředidel, příslušenství a také odborné poradenství. Namícháme vám až 15 000 odstínů, ze kterých si vybere i ten nejnáročnější zákazník.
Dům barev, to jsou profesionálové připraveni vám poradit s výběrem správné barvy na vaši konkrétní aplikaci. Dům barev, vaši experti na barvy. Tento pořad vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Tento pořad vám přináší Dům barev, vaši experti na barvy. www.dumbarev.cz. Hezkou zábavu přeje Jindřich Horadecký Tuzemák od Fruko Schulz. Už po 146. se společně vydáváme na špacír. Naším dnešním cílem bude Vysočina, přesněji městečko Počátky. A prvním zastavením toho dnešního špacíru je rodný domek Václava Jebavého, kterého budete znát spíš jako básníka Otokara Březinu. Narodil se tady 13. září 1868. Pane starosto, kam byste ve vašem městě pozval návštěvníky, kteří sem přijedou? Takže nyní aktuálně v současné době máme nově zrekonstruované hlavní náměstí, Palackého náměstí, kde současně je renovovaný monolitní sloup s kašnou svatý Jana Nepomuckého. Dále na náměstí máme i kostel svatý Jana Křtitele a národopisní muzeum. Proč se město Počátky vůbec jmenuje Počátky? Tak Počátky mají své jméno odvozeno od počátků pramenů, protože to tady pramení tři řeky, Jihlávka, Nežárka, Kamenice, takže odtud pochází vlastně jméno Počátky. Město Počátky spadá, nebo se datuje do druhé poloviny 13. století. Důkazem tady máme nejstarší vykopaný, nalezený tady v Počátkách hrnec té druhé poloviny 13. století. A Počátky od té doby vystřídali několik majitelů. Nejznámější a nejdůležitější byli páni z Hradce, kterým město patřilo téměř 300 let. A od pánů z Hradce dostali různá práva, která se potom promítly do té historie Počátek. Například měli právo váričné. Dodnes nám zůstalo takové úsloví, že tady už nám nic nenalejou, jdeme o dům dál, protože vlastně v každém domě se to pivo vařilo. A v každém domě se také popíjelo, až je to přestalo bavit a postavili si pivovar. To je počátecký kroj? Tak tohle to je blaťácký kroj, ale tady v Počátkách se nosil. Tady se totiž potkávají tři národopisné oblasti, to Kozácko, Hrádsko a Blaťácko. A protože jsme na rozmezí těch krajů, tak si vlastně vybírali, co budou nosit a převážně se nosil ten blaťácký kroj, ale některé prvky se doplňovaly i třeba z toho kozáckého kroje. Soukeníci a Počátky, jak tohle řemeslo tady vůbec se usídlilo v kraji? Tak soukeníci byli vždycky hojně vlastně v těch chudších krajích. Ty soukeníci se nejvíc udrželi, je to v podhůří, vždycky najdeme soukeníky a tady byl taky chudý kraj, takže si myslím, že právě proto, ale proslavila se tu soukenická továrna, vyráběly se zde sukna vojenská a to bylo na přelomu 19. a 20. století. Z muzea je to už jen několik kroků na nově zrevitalizované náměstí, o kterém mluvil i pan starosta. Jeho dominantou je kostel svatého Jana Křtitele z věží, která se stejně jako celý kostel připomíná již od 13. století. Z dostupných pramenů víme, že věž byla původně z velké části dřevěná, ale po požáru byla nově vystavěna do dnešní podoby. Ve středu náměstí můžete obdivovat také sousoší svatého Jana Nepomuckého z počátku 18. století, které je nejkrásnějším projevem barokního sochařství na Pelhřimovsku.
Přijde vám počátecké náměstí známé? Nepletete se. Zahrálo si totiž mimo jiné v seriálu Návštěvníci, ve filmu Jízda a natáčela se zde také jedna velmi známá scéna z filmu Jiřího Menzla Postřižiny. Tu si připomněli místní herci při slavnostním otevření zrenovovaného náměstí. Pokud budete mít štěstí na příznivé počasí a budete mít sebou kolo, nebo se budete chtít jenom tak projít, nemusíte zůstávat na náměstí. Jaký je váš další tip pro návštěvníky města, pane starosto? To nejbližší okolí města, kde máme hned tři takové trasy, je trasa starých sokolnických mistrů na Valchu a dále na městské přírodní koupaliště a končí u pramene svatý Ludmily. A poté máme druhou trasu, což je trasa k pramenům Počátek a okolí. A ta vede se krásným lesem až na klázní svatá Kateřina ke kostelíku. No a poslední, teď nejnovější, je trasa, městská trasa IVV, která spojuje všechna tato místa a obchází Počátky asi v délce 13,5 kilometru. My se pro dnešek s vámi rozloučíme, odcházíme špacírovat zase jinam, ale vám nebrání vůbec nic v tom, abyste navštívili krásné městečko na Vysočině jménem Počátky. Zase příště u špacíru, na viděnou. Kousíček Afriky nás přilákal do městečka Holice ve východních Čechách. Najdete zde památník proslulého cestovatele Emila Holuba. Nás, cestovatele na špacíru, přivítala v památníku jeho ředitelka Marcela Jeřábková a vůbec nelenila, hned chtěla pozvat i naše televizní pravidelné diváky. Tak tedy, paní ředitelko, je to vaše? Já bych pozvala vaše diváky na veškeré atrakce, které tu v muzeu máme. Prohlídka každého návštěvníka začíná krátkým životopisným filmem o doktoru Holubovi, ten je velice zdařilý a většině návštěvníků po jeho zhlédnutí ukápne slza. Záviděl jsem mým hrdinům, cestovatelům, kteří mi umožnili díky svým zápiskům sdílet jejich výpravy a v duchu se mi za to děkovat. No, dále potom tady máme spoustu lákadel ve formě nově upravené expozice a zejména děti si tady užijí spoustu atrakcí, ať už je to lezení po zvířatech, vyzkoušení trapantu, který jede Afrikou, anebo interaktivní dotykové kvízy, které tu máme celkem tři v naší expozici a děti i dospělí si mohou vyzkoušet své znalosti, které tady u nás nabyly. V roce 1857 se Holubovi odstěhovali do Pátku nad Ohří. První ročník na gymnáziu absolvoval Emil v Praze a další dokončil v Žatci. Poté se rozhodl pro studia na Pražské univerzitě, kde byl 24. února 1872 promován na doktora medicíny. Po studiu začal Holubův cestovatelský život. Doktor Emil Holub proslavil své rodné město především jako cestovatel, sběratel a badatel. Jeho touha po zviditelnění své vlasti, která také dokáže ukázat světu, že má odvážné, šikovné a pilné občany, jej dovedla na místa v Jižní Africe, kam dosud nevstoupila noha Evropana. Budova muzea byla dokončena v roce 1965. Sbírky doktora Emila Holuba byly nainstalovány ovšem až v dubnu 1966. Unikátní expozice prošla v roce 2012 významnou přestavbou. Představuje multimediální prostor s domorodou vesničkou, savanou a funkčními viktorijními vodopády, který má návštěvníkům zprostředkovat osobní zážitek z afrických cest. Dominantou zadního sálu se staly viktorijní vodopády. Zde si lidé mohou sednout a dopřát si 2 až 5 minutový zájezd do Afriky. Uslyší téct řeku Zambezi, povykovat různá zvířata a za zvuku domorodých bubnů se přenesou do domorodé vesnice. Ve vodě plavou živé ryby a nad hlavami návštěvníků by měli létat ptáci.
U vodopádu, který tvoří 16 skleněných desek, bude na návštěvníky dopadat jemná suchá mlha, která představuje kapky odrážející se ze zurčícího kotle viktorijních vodopádů. Centrální prostor muzea je nově otevřený. Je odtud přístup do několika kojí, které představují jednotlivé etapy z cest a života známého cestovatele. V africké savaně se nacházejí vycpaná zvířata, včetně holubova oblíbeného lva prince. Protože je Africké muzeum Emila Holuba cílem nejenom školních výprav, ale také rodinných výletů, soustředí se zrekonstruovaná expozice i na děti. Je pro ně připraven koutek s hrami i hřiště v podobě africké vesničky. Není potřeba schánět víza, schánět složitá očkování, dokonce ani se táhnout tisíce kilometrů. Stačí zavítat do východočeských Holic a kousíček Afriky tady čeká možná právě na vás.